Co to bylo? Něco jsem slyšel. Taky jsem něco zaslechl. Proboha. Zavolejte policii! Seržant Damato u telefonu. Okamžitě sem přijeďte. Stalo se tu něco hrozného. Fajn, dohodnuto. Co to, kurva? Nepřítel! Co hajzlu? Pane bože! Proboha! Co hajzlu? Co hajzlu? Kryjte mě! Já to tady nezvládám! Proboha! Potřebuju kurva pomoc! Tamhle jsou! Rok se chcípnout jako první. Do prdele, vybit to! Přebijím! Ty, Kriso, tohle je poslední, co jsi tady udělal. Chcípni, parchante! Aleš to! Chcípni! No to je dost. Výstřely, potřebujeme posily! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Hej, pozor, tamhle! Máme tady zraněné civilisty. Hej, Grejmě, přebijím! Teď poznáš spravedlnost, podepsal jsi rozsudek smrti! Přebijím! Přebijím! Hej, Grejmě, přebijím! Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Posily jsou na pozici. Jaká je situace? Zraněný policista! Hodila by se mi pomoc! Už jdu! Ale ne, jebe. Ta svině ho zabila. To nic, jen skrábnutí. Dobře.